Od začátku éry technologického rozmachu moderní společnosti, tedy společnosti, která investuje nemalé prostředky do budování a rozvoje infrastruktury, podporuje vědu a výzkum a rozvíjí míru poznání ve všech myslitelných technických i netechnických oborech, zažíváme jako lidstvo neuvěřitelný příval nových a nových inovací, které se významně podílejí na vyšší kvalitě našich životů. Jen díky technickému pokroku dnes můžeme popíjet šampaňské a dívat se na zem z výšky 10 km, zatímco sedíme v kovové trubce, řídící se rychlostí 800 km za hodinu. Významným rysem technického pokroku je proces náhrady živé práce za práci strojní. A asi se shodneme na tom, že ten pravý rozmach začal teprve s příchodem motorů, zejména motorů elektrických. Setkáváme se s nimi téměř všude. V průmyslu například pohání dopravní pásy, ventilátory, čerpadla nebo ovládají různá polohovací zařízení. V domácnostech je najdeme ukryté v nejrůznějších elektrických spotřebičích, počínaje kuchyňskými roboty, konče ručním nářadím. V dopravě pak pohání tramvaje, elektrické lokomotivy a v neposlední řadě též elektrická auta. A protože představují zhruba polovinu celosvětové spotřeby elektrické energie, je velmi důležité jim věnovat náležitou pozornost. Asi tušíme, že s masivním rozvojem výkonové elektroniky získaly v praxi převahu právě střídavé motory nad těmi stejnosměrnými. A ačkoliv existuje mnoho typů těchto strojů, jedno mají vždy společné. Ve videu si ukážeme některé speciální případy točivého magnetického pole. Kromě toho ideálního kruhového se na zoubek mrkneme poli eliptickému a také pouzačnímu. Výklad předpokládá znalost základních mechanismů vzniku pole ve vzduchové mezeře a nebude proto zdlouhavě rekapitulovat fundamentální principy. Ty snadno najdete shrnuté ve spoustě jiných videí. Začněme tím, jak si třífázový systém vysnil a v roce 1888 patentoval Nikola Tesla. Jde o tři v prostoru symetricky rozložené cívky, protékané střídavým proudem o fázovém posuvu 120 stupňů. Díky tomuto důmyslnému triku je možné vytvořit kruhové točivé magnetické pole s konstantní amplitudou a také obvodovou rychlostí. Jak ale tento trik vlastně funguje? Zkusme si schválně třífázový systém rozložit do třech nezávislých fází. Zjistíme, že každá samostatná cívka umí generovat jen v prostoru fixní magnetické pole, jehož velikost závisí na okamžité hodnotě proudu a směr na prostorové orientaci dané cívky. Tím, že jsou cívky ve stroji prostorově rozloženy symetricky, tedy po 120 stupních, a jejich proud má stejný fázový posun v čase, tedy také 120 stupňů, příspěvky od všech fází nám v každém časovém okamžiku dávají stejnou amplitudu. Vzniká tak ideální kruhové magnetické pole. Až doposud jsme se bavili o věcech, které známe a nějak nás proto nepřekvapují. Zkusme se ale na chviličku zastavit u magnetického pole generovaného jednou fází, třeba například fází U. Vidíme, že jde o pulzační pole, jehož matematický popis můžeme shrnout jedinou rovnicí. Ta neříká nic složitějšího, než že výsledné magnetické napětí je dáno součinem vektoru natočení cívky v prostoru a okamžitého proudu. Pro vyřešení této rovnice musíme buďto z paměti nebo internetu vylovit příslušnou trigonometrickou identitu a správně dosadit. Já osobně se ptal tetičky Wikipedie. Tady jen krátce zmíním, že vyhledávání na Google představuje asi 13 promile celosvětové spotřeby elektrické energie, takže na 100 googlení se zmaří stejné množství energie, kterou spotřebuje 60W žárovka během svého půlhodinového provozu. Proto prosím nic nehledejte, výsledek je tento. Po dosazení za alfa a beta zjistíme následující a docela překvapivý závěr, totiž že pulzační pole je možné rozložit do dvou kruhových polí s opačným smyslem otáčením a v porovnání s původním pulzačním polem poloviční amplitudou. Je to věc, kterou si později dokážeme experimentem, takže mi tu ještě chvilku vydržte. Tento efekt se projevuje zejména při poruchách symetrie, což je konec konců důvod, proč to tady vůbec vytahujeme. Vraťme se teď k původní myšlence třech samostatných fází, skládající se spolu v jednotočivé magnetické pole. Prostou aplikací dříve zmíněné trigonometrické identity na celkový součet příspěvků všech fází se elegantně dobelháme k matematické interpretaci stále opakovaného výsledku, tedy ke kruhovému točivému magnetickému poli. Doposud jsme k výkladu používali stylizovanou geometrii statoru, která ačkoliv věrně kopíruje Teslovy představy, v praxi by byla spíše nevýhodná. S animací to možná na první pohled není vidět, ale vynutí, které momentálně používáme, prostě nedokáže vytvořit dostatečně hladký průběh pole.
Snahou reálných strojů je docílit pokud možno harmonický průběh indukce vzduchové mezeře. V takovém případě nevznikají parazitní momenty způsobující vibrace, hluk ani dodatečné ztráty. Jinými slovy, stroj se chová mravně. Za tímto účelem statory mívají více drážek, takže provedeme malou úpravu, tak, a ještě zvětšíme počet drážek na pole a fázi a voilà, statory na světě. Výsledné pole ve stroji je mnohem rovnoměrnější a vzduchovou mezerou postupuje vlna, která se svým tvarem více či méně blíží sinusovce. Musel jsem se hodně přemáhat, abych to vůbec dokázal říct, protože sami asi vidíte, jaké zuby do té pomyslné sinusovky vykousaly drážky magnetického obvodu. To je ale fakt, který se prostě musí přijmout. To snad nemáme za sebou a postupně se dostáváme k zajímavějším věcem. Možná jste si už položili otázku, co se děje ve stroji, který napájíme frekvenčním měničem. Odpověď je jednoduchá. Strojem odebíraný proud zkrátka obsahuje kromě základní harmonické také množství vyšších harmonických. A protože pocházejí z napájení, říkáme jim časové harmonické. Proč to vůbec zmiňujeme? No protože při pohledu na indukci vzduchové mezeře je nám jasné, že bychom jí pomocí Fourierovy transformace také rozložili na množství harmonických vln. Ty postupují vzduchovou mezerou různými směry a rychlostmi. Těmto harmonickým se ale pro změnu říká prostorové. Proč? Zkrátka proto, že jsou způsobené geometriím, sycením, nesymetriemi magnetického obvodu a dalšími vlivy. Vraťme se teď k harmonickému napájení. Ve spektru napájecího proudu můžeme očekávat liché násobky základní harmonické, jejichž amplituda se s řádem snižuje. A protože základní harmonickou jsme si proklepli celkem důkladně, nezbývá, než se vrhnout na třetí harmonickou. Faktem je, že třetí harmonická strojem nemůže protékat vždy a musíme proto splnit určité předpoklady, které zde rozpitvávat nebudeme. Dobrá, co se tady vlastně bude dít? Jde o třetí harmonickou, tedy v našich původních vztazích, konkrétně napájecích proudech, musíme vynásobit frekvenci a též časové posuvy příslušným řádem, v tomto případě třemi. Úpravou a řešením rovnic, tak jak jsme to dělali doposud, zjistíme, že součet všech magnetických napětí dá prostě nulu. Tedy říkáme, že třetí harmonická netvoří točivé magnetické pole a jde o netočivou složku. Vztah, na který koukáme, má ale jedno zásadní omezení. Uvažuje jen jeden ze dvou polpárů stroje a může tak nevědomky tajit některá pro nás velmi důležitá fakta. Říkali jsme, že v případě třetí harmonické násobíme trojkou nejen frekvenci, ale též fázové posuvy. Takže vlastně všechny tři vlny třetích harmonických leží přes sebe. Když si pak rozvineme naše vynutí do roviny vzduchové mezery a řekneme, že proudy ve všech třech fázích jsou stejné, pak také můžeme provést tuto úpravu. Je nám hned jasné, že ve stroji vznikne pulzační pole, které má oproti poli základní harmonické trojnásobek polpárů a jehož rychlost je vůči statoru nulová. Je to možná neobvyklé, ale nikterak vzácné. Tohoto faktu se například běžně využívá u vícefázových strojů ke zvýšení točivého momentu injektáží vyšších harmonických. Při rozboru páté harmonické zjistíme, že přepočtem fázového posuvu dojde k prohození dvou fází v čase, čili modrá fáze je nyní zelená a obráceně. Výsledek je potom stejný, jako kdybychom prohodili dvě fáze ve svorkovnici. Magnetické pole se tedy musí otáčet proti smyslu základní harmonické. Vzniká tak zpětná složka pole, která navíc postupuje statorem pětkrát rychleji než základní harmonická. Sedmá harmonická je na tom podobně, jen se časové posuvy proudu vrátí zpět na své místo a výsledné pole je opět sousledné. Ano, správně zde očekáváte sedmkrát rychlejší pole. Zkoumáním dalších harmonických nic nového už nezjistíme. Situace se neustále opakuje. Můžeme proto formulovat jednoduché pravidlo. To říká, že použijeme-li k označení libovolné časové harmonické písmeno mi, pak při dosazení do tohoto vztahu, kdy C je celé číslo, na místo matematického operátoru znaménko plus, dostaneme souslednou složku pole. Ta rotuje vzduchovou mezerou mikrát rychleji. Použijeme-li operátor minus, dostaneme složku zpětnou, která také rotuje mikrát rychleji. Násobky třetích harmonických pak tvoří netočivou složku pole, tak jak bylo ukázáno. OK, v krátkosti si to celé shrníme. Vlivem neharmonického napájení nám vzduchovou mezerou putuje množství vln magnetického pole. Některé jsou sousledné, jiné zpětné a některé dokonce netočivé. Jejich amplitudy jsou ve skutečnosti nižší, než jak je ukazuje animace. Pro věrný popis reality bychom každou amplitudu museli zvlášť dělit příslušným řádem harmonické. Asi nějak tak. Průběhy teď malinko ztrácejí svoji přehlednost, proto jsme zpočátku nechávali amplitudy vyšší. Ale to je jedno, jde nám přece o princip.
Každá z těchto vln generuje řadu prostorových harmonických, které s těmi časovými různě interagují. Výsledkem je zvlnění momentové charakteristiky, hluk a s tím související ztráty. Situace je ve skutečnosti malinko složitější, ale v rámci zamýšlené hloubky výkladu si myslím, že jsme objevili už dost. Vida, a dostali jsme se k další specialitce, ve které se pod pokličku podíváme na symetrii sítě. Představme si, že z nějakého důvodu, a teď neřešme z jakého, dojde k poklesu napětí jedné fáze. Dejme tomu, že o 10 V. Motor máme zapojen do hvězdy a v každé fázi měříme jiný proud. Ten s nejvyšší velikostí nám bude dělat referenci, tedy přiřadíme mu velikost 100%. Proudy ve zbylých fázích budou mít velikost přibližně 90 až 60%. Konkrétní hodnoty samozřejmě závisí na typu motoru a zátěži, ale to je teď nepodstatné. K analýze situace můžeme využít stejné vztahy jako v předchozích případech, jen musíme přihlédnout k rozdílným amplitudám magnetických napětí. Po několika trigonometrických kotrmelcích se dostaneme nečekaně až k překvapivě jednoduchému výsledku. Vektor výsledného pole se skládá ze 4 dílčích vektorů. Prvním z nich je sousledná složka se součtovou amplitudou všech fází. Druhým je zpětná složka od červené fáze, následuje zpětná složka od modré fáze a zelené fáze. Bystrému oku neunikne fakt, že zelená a modrá fáze jsou opět v čase vzájemně prohozeny. Výsledek tak vede na eliptické magnetické pole. Totéž by dokázala předpovědět i metoda, kterou jsme použili k popisu kruhového pole. Ta by ovšem nedokázala objasnit rozklad výsledného pole na sousledné a zpětné složky. No dobrá. V rychlosti jsme prolítli vše podstatné a je na čase se povinovat slíbenému experimentu. V úvodu jsme rozebírali principy rozkladu pulzačního pole na dvě kruhová protiběžná magnetická pole. Jakkoliv by se tohleto mohlo zdát absurdní, jde o naprosto přirozené chování a můžeme si to dokázat na jednoduchém příkladu. Co se stane asynchronnímu motoru, kterému za provozu vypadne napájení jedné fáze? No co se divíte, jde o celkem častou poruchu, takže to není žádné sci-fi. Každý, kdo to zažil, mi potvrdí, že nejde o žádnou katastrofu. Motoru poklesnou otáčky a vlivem pulzačního momentu značně naroste hluk. Konec konců i otáčková charakteristika by díky tomu v grafu vypadala dost rozkmitaně. Díky výpadku zcela zanikne proud v přerušené fázi, přičemž zbylé fáze odebírají proud vyšší a s fázovým posuvem 180 stupňů. Díky tomu nám ve stroji vzniká krásné pulzační pole. Stroj, pokud není přetížen, sice neochotně, ale dál pokračuje ve své práci. Pokud jej nyní zastavíme, sám se nerozeběhne. Pojďme se schválně mrknout dovnitř. Pulzační pole sice můžeme rozložit na dvě kruhová pole, ta se ale otáčejí proti sobě. Bez vnějšího impulzu tedy není možné, aby se motor sám rozeběhl. Potřebujeme k tomu moment a ten u točivých strojů pochází z pohybového indikovaného napětí, nikoliv transformačního, které tomu celému v tuto chvíli šéfuje. Matematiky už bylo dost, takže si to pojďme dokázat jednoduchým myšlenkovým pokusem. Budeme uvažovat cívku statoru napájenou střídavým proudem, která tak generuje pulzační pole. Pokud do něj vložíme stojící smyčku, která v tu chvíli hraje roli kotvy, pak se v ní indukuje transformační napětí. Tedy v maximu proudu statoru teče rotorem nulový proud. A obráceně. Jinými slovy, pole statoru a rotoru leží v jedné ose a moment nemůže vzniknout. Zkusme teď rotor rozpohybovat. Do jeho vynutí se kromě transformačního naindukuje též pohybové napětí. Rotorový proud nyní vytváří pole, svírající vůči tomu statorovému úhel menší než 180 stupňů. Výsledkem je hnací moment rotoru. Pokud máme štěstí, převládne jedno ze dvou kruhových polí a stroj se roztočí. Asi cítíme, že je úplně jedno, na kterou stranu budeme rotor roztáčet. Dost už bylo teorie, takže skočíme rovnou do laborky. Na pultu máme malý asynchronní motor s kotvou na krátko, který připojujeme k boostru jen dvěma fázemi. Motor nechci nějak zbytečně trápit, proto experiment provádím při sníženém napětí. Napětí a proud můžeme sledovat na těchto měřících přístrojích. Čistě teoreticky teď stačí do motoru jen drcnout a on se sám rozběhne. Jen pro jistotu si beru řemínek. Prosím vás, to, co se teď chystám udělat, doma v žádném případě neskoušejte, protože každé malé dítě ví, že rychlejší než kolty jsou ampéry a volty. Nebudeme to už déle zdržovat a jdeme na věc. No teda, co se to děje? Ten motor brzdí, co pak neví, že to nemá dělat? Že by zase jednou praxe ukázala teorii svoje místo? Zkusme se o pár kroků vrátit.
Víme, že pulzační pole obsahuje dvě kruhová pole, rotující opačným směrem. Tedy můžeme si představit dva identické motory spojené jednou hřídelí a připojené ve svorkovnici tak, aby jejich směr otáčení byl opačný. Jejich momentové charakteristiky pak vypadají nějak takto. Motory s klecovou kotvou jsou charakteristické svým sedlem v momentové charakteristice, což je dáno hlavně silnou závislostí rotorových parametrů na frekvenci. Výsledný moment proto sice prochází nulou v oblasti nulových otáček, ale je vidět, že pokoušíme-li se uvést jej do pohybu libovolným směrem, motor vždy vyvíjí brzdný moment. Jsou to tyto barevné oblasti. Tento brzdný moment však nevypadá nějak nezdolně, takže při troše snahy bychom jej mohli přemoci. Zkusíme si to teda celé zopakovat, jenom použijeme větší sílu. Novida, motor běží, proud klesl, teorie zachráněna. Pojďme se nyní mrknout, jak to vypadá uvnitř motoru. Máme tu dvě animace, obě jsou digitálním ekvivalentem předchozího experimentu. Levá část ukazuje situaci, kdy motor roztáčíme větším momentem a díky tomu se nakonec rozeběhne. Pravá část pak ukazuje situaci, kdy hnací moment nestačí k překonání dříve vysvětleného brzdného efektu. Jo, animace jsou celkem dlouhé, ale protože stále dost času je připravit, nechám vás hezky dokoukat. Možná k tomu pustíme i nějakou hudbu. Celá věc se dá dotáhnout k dokonalosti už jen stejným rozběhem motoru s vynutou kotvou. Ten, jak víme, má rotorové veličiny na frekvenci podstatně méně závislé, čemuž také odpovídá momentová charakteristika. Dá se tedy čekat, že stroj roztočíme s mnohem menším úsilím. Zde si můžeme všimnout, jak je motoru úplně jedno, jakou fázi připojujeme. Vždy převládne to kruhové pole, které se otáčí ve smyslu točení rotoru. Video se pomalu blíží ke konci a já doufám, že jste se v něm opět dozvěděli něco nového. A třeba to, že i elektromotor můžete nastartovat jako sekačku.